Ahoj děti, na straně nadepsané S plný kruh se pustíme již do čtvrtého cvičení. Prosím, přečtěte zadání. Ano, přečti sloupce. Tak než se pustíme do čtení sloupců slabik, ty máme nacvičené, tak se připravíme interaktivním cvičením a já to pustím už rychlostí čtyři. ça c'est mais c'est ça là l'est ça c'est ma sa se Výborně, to by stačilo jako příprava, tak prosím, nyní si přerušte video a samostatně svou rychlostí si přečtete celé cvičení, ještě se vraťte, já to po vás ještě jednou pro jistotu zopakuji. Dejte se do práce. Děkuji. Tak, měli jste přečíst sloupce, tak jdeme na to ještě jednou společně. Můžete číst klidně se mnou. Sa, se, me, se, sa, la, le, sa, se, ma. Vidíte, jak vám to šlo? No a máme čtvrté cvičení, perfektně připravené. Já si myslím, že může být někdo hodně překvapen, že vám to takhle jde.